Musíte to je. Oh. T-5, 4, 3, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, ahoj, Dumo. To zbylo? Tak jako náraz. Dobře. Co? Oh, no, já viděla. Kacina. Já jsem to tam poseklo, hej, no, jako, dělení, na to budu se podívat. Pasivní dům. No jo, prostě to trošku vyrost. Chudák Rody. Takhle bude vypadat Endgame 2. Teďka, no, teďka umře. Upsi, chudák Rody. Kom tam jdem, kde? Nevím, jdem potom domovu všichni. Pohráči, co tam na ní útočí. Jdem dolů? No, nepotřebuji dostat. Tím 20 metrovým domem do hlavy. Poslední zásobní. Já mám úplně náboj, mě se nějak doplňoval. Poslední 4 nabaje do blokovnice. Střelím tě do prvnáku. Tady nějak to budou. Je to podává nějaký náboje. To máš nekonečný. Když přebíjíš, myslím. Já nemáš. Ne, nemáš. Tady nejde kubaru. Tohle je taková komunitní, že prostě všichni lidi by se v každý hře mu něco... Oh shit. Oni něco budou prostě ubírá. Jak tě trefil vypadezní náboje? Jo, oni ty hrdinové hačo jsou fajn. Jo. No, ono to takhle bude podle mě dokonce sezóny, prostě víš, že všichni ho budou chtít zabít prostě. Jako to je na konci každý hry? Ne. Všeobecně prostě, že každou hru, co budeš hrát, tak mu takhle budou postupně ubírat HPčka a budou z každý jiný hry budou hrát zabít, že? Víš? Jo, jakože po každou hru to bude stát. No, třeba teďka to hraje 250 tisíc lidí a prostě každý, že do něj takhle budou útočit, tak se to postupně ucelí kolektivně prostě ničí. Ale když se na to podíváš, tak se hlavně tomu fakt ubíjají. No tak když si do něj teďka útočí třeba přes 100 000 lidí. V jiných her, že? Dávají mu headshoty, tomu dává víc. Munice. Já bych si pro Starku utruhl. Kde? Tady u mě, nebo to stávkova. Co to je boty? By se mi hodilo. Velká healovací ploška. Chyba tady po bojce docela jako zamdal. To je, něco mám sebrat. Kolik Tony Stark, něco jsem sebral. Dobrý. From Doomsta. Vydelver, něco mám, do nějaký brýle. Naše bytečka. Já jsem mu zrak 1000 damage. Já už jsme jít do zóny, no. On tady prostě bude takhle lábořit co